else but you. I wanna be loved by you alone. The deedly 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 dum, boop boopy doop. Vztah mezi mužem a ženou je prý přirozenou součástí života. Fungují ale v dnešní době vztahy. Existuje ještě láska na celý život? Jasně, leda ve snu. No jo, ve snu je totiž možný všechno. Tak proč toho nevyužít? A nepozvat si do svých snů chlapy, kteří by otevřeně mluvili o tom, jací ve vztahu doopravdy jsou. Martina Písaříka známe především jako herce, ať už z televize, filmu, dabingu, divadla či muzikálu, kde si zahrál několik rolí. A stále častěji se objevuje také jako moderátor. Ne každý ovšem tuší, že Martin má svou vlastní kapelu Akustik, skládá písničky a koncertuje. Ve své práci je stále obklopen ženami. Jaké se mu líbí? Ženy, no, v podstatě. Mně to nějak jedno. Já jsem neměl nikdy žádný jako vyhraněný vkus, což mi přijde i tak jako fér, jo, že vlastně nikoho nediskriminuju. Jo, že si pak nemohla říct žádná jako brunetka, ježiš, to je smůla, já se musím obarvit. A ještě navíc tím, že přítelkyně je kadeřnice, tak ona mě vždycky překvapuje tím, že přijde úplně jiná paní domů, že jo, protože jednou je blonděta, po druhé černovlasá, takže vlastně si zvykám na různé barvy. Takže mě to vlastně v podstatě jedno, protože možná to zní jako nějaký klišé, ale že si na každý ženský najdu, nebo našel jsem si vždycky něco, co mě jako bavilo. A to je vlastně správný, že jako by se žádná žena i chlapi neměli chtít podobat někomu a já chci být jako ona. Ale jo, třeba jako ona v něčem, ale spíš najít to, v čem je ta ženská prostě sama v sobě zajímavá. A to jako pěstovat. A je něco, co tě na holce dokáže odradit? Většinou je jí jako hodně namakaný přítel. Jednou jsem se pokoušel kdysi o nějakou slečnu, která chodila s hráčem amerického fotbalu. No, tak ve chvíli, kdy jako jsem se to dozvěděl a říkal jsem jí, tak já si s ním povídám. No, ona mi říkala, ať to nedělám, tak mi asi zachránila život. No. Ty jsi říkal, že se ti líbí v podstatě všechny ženy. Kdy ale podle tebe žena přestane být ženou? No, tak jako když se začne chovat jako chlap. Takže když se ta žena chová a vypadá jako žena, tak to je samozřejmě jako pěkný. No. Když pak mluví jako dlaždič nebo jako náš kámoš, tak to se úplně jako člověku nelíbí, když to teda není, že to po nich člověk chce, že jo. Nadávej mi nebo něco, říkaj něco hnusného, já nevím. A nebo když se chová jako jako v blbě, no. Tak takhle to máte, pánové. Postali sprostá, ale v běžném životě za slušnočku. A chlapy můžou být sprostý pořád. Vrátil jsi mi novoženství? Hele, jako kdyby mi to někdo vyloženě nutil, kdyby mi drželi nůž u krku a já jako závisel by na tom nějaký život, bych se asi obětoval. Ale třeba mi přijde fér, že to je v těch jako jiných kulturách mnohoženství je, ale ne každý si to může dovolit. Protože to je souvisí to s tím, to není s tím, že si chlap tamhle půjde prostě jako užít a zase jinam a má ten harem, ale on ten harem musí prostě uživit, jo? A nebo ty ženy. A nejenom je uživit, ale ještě zvládnout, že oni se většinou ty ženský, vy máte tu schopnost se jako spojit. Jo? Takže jako by bylo hezký mít doma třeba tři ženský, ale oni by se navzájem domluvili. A to by bylo k nepřežití. Jo. Kolik bys jich třeba zvládnul? Takhle? Nebo jako... Celkově. Takhle i takhle. Hele, tak takhle bych to možná zvládl líp než takhle, protože bych byl asi jako vyřízený. Protože ono to je i v té fyzické stránce, že jo? My chlapi, když jako prožijeme něco pěkného, že jo? Jakože dosáhneme třeba, dejme tomu, toho orgazmu, to se může říkat v televizi, nebo kde to točí. To se může říct, orgazmu se může říct, latinsky můžu mluvit, jo. Ale tak když dosáhneme toho, tak my už bychom jako buď si šli lehnout, nebo jít za kámošema, že jo, a dát si pivo a tohle. Ženskou to akorát rozjede dál, že jo. No, a to je právě hrozný. Tak představa, že ty jedný uteču ještě nějak, že jo.
ale čekali by na mě, utek bych z loznice a už v kuchyni by čekala další a přecíně další a pak by mě doprovázela ještě jiná přes lesíček někam na metro. Takže vlastně to by bylo asi těžší pro mě. No. Takže ta jedna ti stačí bohatě? Jedna mi stačí, myslím, no, nějak. Jedna a internet. No, tak to se mi vážně ulevilo. Vypadá to tedy, že mnohoženství u nás nehrozí. Jak by měl podle tebe fungovat ideální vztah? Hele, ideální vztah jsou vztahy, kdy ty lidi prostě se pohádají, házejí po sobě jako příbory, talíře, vyřvou se, pak se uklidnějí a jdou se brutálně pomilovat do ložnice a je to vlastně super pro ně. Pak jsou vztahy, kdy prostě se nehádají a pak se zase třeba nemilujou a tak jim to vyhovuje. Prostě každý to má jako nějak nastavený jinak. Blbý je, když to má každý nastavený jinak i v tom vztahu a prostě se nedohodnou, no. Což je jako častý. Navíc jako ta doba dneska je taková rychlá, i ta komunikace je taková rychlá, takže my řešíme často všechno hned. Že? Tak něco se mi nelíbí, tak konec. Rozchod, jo. Ale prostě na tom vztahu se musí nějakým způsobem pracovat a člověk nemůže chtít toho druhého přetvořit, ale maličko i sám sebe by měl nějak jako uklidnit a holce jako trošku v něčem přizpůsobit, no. A to je možná věc, v který jako nemáme teď poslední dobou jako nervy a trpělivost, no. A základní jako držidlo nebo tužidlo vztahu je nějaká tolerance, no, vzájemná, kterou naštěstí ty ženský mají větší než chlapi. Zaplať pámu za to, jinak bychom už nikdy se nikdo s nikým nesetkal. Přemýšlíš o svatbě? No, ptaj se mě na to lidi. Partnerka se ptá. Já jsem se jí ptal, jestli si jí mám vzít. Ona mi říkala, že takhle se to neříká. Tak jako samozřejmě jsem o tom nějak přemýšlel, jenom, že já jsem si ji nechtěl brát v tu chvíli, kdy jsme viděli, že jako je těhotná. Tak mi přišlo jako vlastně, kdybych si ji vzal v tu chvíli, tak je to tak, to není ono. Že by to vypadalo, že si ji beru jenom proto, že se mnou čeká dítě. A já když už si ji vezmu, tak chci, aby to bylo tak nějak jako z nějaký dobrý vůle, nebo ne, dobrý vůle, to zní blbě. aby měla třeba vízum, nebo něco. Ne, ona je z Ostravy, tak asi může být ráda. Ale ne, to zní blbě. Ne, ale aby to bylo upřímný, aby to nebylo proto, jo, tak čeká se mnou dítě, jak si musím vzít. Jak dlouho jste spolu? No to je, že jo, to ono má vždycky ten chlap jinou teorii než ta ženská, že jo. Ta ženská vždycky řekne, no my už jsme spolu od té doby a on, aha, my to máme vždycky, že třeba řekneme 5 let a ženská už ví, že to je 8. Ale dlouho jsme spolu, no právě to já to nespočítám teď, ale vždycky mi Míša mi hlásí nějaký výročí a já jsem vyděšený, že to je hodně, že mi to přijde hodně, že na to nejsem připravený. Takže ty ani nevíš, kdy máte výročí, kdy jste spolu? Vím, je to na podzim někdy. To na podzim. I když se v médiích objevuje lecos, Martin se jako partner jeví docela fajn. Vtipný, tolerantní, inspirativní, alespoň mě jeho vyprávění dalo dost.